Zdravím, nacházíme se v Pasolávkách, kde se dneska koná závěr sezóny 2013, co se týče wakeboardingu. Tady za mnou můžete vidět pětisloupový vlek od Pentasy, který nám zajišťuje vodní lyžování na Velké laguně na Nových Mlýnech. Pro potřebu svezení si tady můžeme zapůjčit wakeboard, vodní lyže. Vybaví nás tady helmou, neoprénem, plovací vestou. Postavíme se na start, kde nám instruktor dá a operátor hrazdičku. Řekne se start a můžeme vyrazit rovnou na vodu, kde se nachází pět sloupů, které se objíždí zprava. Můžeme zde provádět řadu různých triků nebo se čistě omnekračně projíždět okolo Velké laguny tady v Pasolávkách. Další, co je? To bylo jako ta soutěž. Pro úplné začátečníky můžeme nabídnout dvousloupový vlek, který jezdí tam a zpátky a instruktor vám může regulovat rychlost a rovnou vám řekne ze startu, pořád si vás zastavuje a říká vám vaše nedostatky a vy to zlepšujete během chodu. Poté se můžete dostat na větší vlek, kde už je to obtížnější objíždět a je tam stabilní rychlost, která se nemění. Takže jakmile se naučíte objíždět všechny sloupy, tak je tady k dispozici spoustu vodních překážek, které se dají používat jak na wakeboardu, tak na vodních lyžích. Je to všechno o nájezdu a nahoře si potom už hrajete sám se sebou, můžete se otáčet, točit, salta dělat. A pro pokročilejší jezdce se můžou potom dále dělat triky z vody, které za chvíli můžete klidně vidět. Vlek má 7 unašečů, které vám nabírají lano, takže to je celkem pro 7 jezdců a jezdí to stabilně rychlostí 30 km hodině. Pro začátečníky se to dá zpomalit na 25, mezi 25 a 35 km hodině do startu, protože tam je rozdíl v to zrychlení z 0 do 30 během pár vteřin. Na naučení do začátku stačí asi bohatě 2 hodinky, kdy si dáte hodinku na malém vleku, tam se instruktor s váma popere a pak vás pošle a na velký vlek, kde se můžete naučit dalším novým věcem. Taký šikovný, mírně sportovnější typ to může mít hotové klidně i za 30 minut.